Ahoj, já jsem Niki a vítám tě u nové cvičební série Ranní jógy. Děkuji moc krát, že jsi se zapojila do cvičení se mnou a že si společně užijeme krásné ranní cvičení. Následuje 7 lekcí, tuto sérii můžeme cvičit 4x po sobě. Každá lekce bude trošku jiná, bude zaměřena na něco jiného. První dvě sestavy budou takové dynamické, u kterých si posílíme naše svaly a protáhneme naše klouby a vazy. Další dvě jogové flow budou zaměřené na rozproudění energie v našem těle. Další dvě sestavy budou spíše zaměřené na hatha jogu, kde naopak sklidníme naše tělo a naši mysl. Závěrem bude jedna relaxační sestava pro celé tělo. Pro tuto sérii nebudeš potřebovat žádné vybavení. Stačí ti pouze yoga matka a nějaké pohodlné oblečení na cvičení. Doufám, že si společně cvičení užijeme a že nastartujeme společně krásná rána. Těším se na tebe. Namaste.